beze slov. Nesmysl, beze slov, přesně fakt brutální. Brutální. Ahoj. Tak jak to dneska jde? Hned od začátku máme nějaký fuck upy, už nám to tady nabourává harmonogram, co se týče cateringu, přijíždějí pozdě všichni, dodali nám všechno, co měli, takže to teď narychlo ještě scháníme. Do toho má zpoždění vlastně i záchody, zábrany a všechny tyhle ty technické věci, takže to musíme všechno posunout ještě o 2 hodiny. Uvidíme, budeme tady asi muset dneska strávit celou noc, aby jsme to zvládli. Dneska vlastně by mělo přijet úplně všechno, měla by přijet zvuková, světelná technika, vlastně ty zábrany, záchody, veškerý bary, catering, všechno by mělo přijet dneska a měli bychom to měli mít do pátku hotový. Právě teď jsme v amfiteátru tady, kde začínají přípravy na Kulin Festival. Tady se nacházíme v tom největším dění, kde vlastně bude největší masakr. Tady vlastně po levé straně tak budou bary. Tady v těch prostorách tak bude VIP terasa, která bude mít vlastně oddělený bar, který tam ještě není, protože bude se muset nějak dostat technika. To samé je na druhé straně, tam teda VIPčko už není, ale budou tam vlastně jenom bary. Tady vlastně je to největší, ta hlavní stage, kde se bude odehrávat vlastně úplně všechno. Nám to pěkně začíná, ty vole. Právě nám volali z městské policie, že nám nechtějí povolovat vjezd přes tu lávku vlastně, že tam máme povolený jenom jedno vozidlo, který se bohužel včera porouchalo, takže to budeme muset všechno dostat tou malou lávkou a za hodinu nám to zavírají, takže máme tak asi hodinu na to, aby sem stihli přijet záchody a všechny tyhle ty věci, což vůbec nevím, jestli je možný, takže jdu to řešit teďko, no. Protože to nechtějí prostě povolovat na tyhle ty auta. Jo, tak zkus, já to když tak, a já jim už tak zavolám a vyřeš, jo? Děkuju, ahoj. Takže nepřijedou záchody, ani pivovar. Jo, ach jo. Tak máme skoro 11 hodin a už přijela první várka techniky. Musíme to všechno překládat úplně o ulici dál, protože bohužel s tím autem, který máme, tak neprojedeme přes lávku, protože by asi spadla. Takže ta logistika je tady taková trošku složitá, ale zvládneme to. A když budete chtít čurat, tak je to ke stromu. Takže to taky neprojedou. No, hlavně, že přijedou umělci, to je důležitý. A budou mít na čem hrát. Tak ahoj lidi, dneska máme druhý den příprav. Je pátek, přesně 10 hodin a 13 minut. Přípravy jsou v plném proudu. Včera jsme vlastně dotáhli skoro už techniku na hlavní stage, kam se půjdeme podívat. Právě přijeli centrály, které jsou potřeba kvůli elektrice. Dále budeme dneska zdobit. Máme tlučenou plošinu, takže máte se na co těšit.
Tady se právě připravuje fotostěna, kde si vlastně každý návštěvník může udělat fotku, která se mu přímo na místě vytiskne. Tak, tady připravujeme VIP terasu, kterou jsme čemu něco trošku vyvýšili, takže ten výhled by měl být fakt exkluzivní. Vlastně VIPčko bude mít i svůj bar, který už je připravený. A tady se můžete podívat klidně na stage, která už vlastně se bude finišovat. Dneska bude všechno svítit a hrát a budou zvukové zkoušky. Jo. A ti neslyším. Fakt jo. Tak to je dobrý, no. Takže tady se nám rýsuje chillzona. A načenec montuje. Ne, ale bude to hezký, bude tady vlastně sezení, budou se tady moc dát vodní dýmku, nějaký drink, takže si myslím, že ideál. Tak máme právě 14 hodin, přehnala se nám menší přeháňka, nic nás každopádně nezastaví, ještě něco má přijít, ale máme to všechno pošéfený, takže úplně v klidu a jdeme pokračovat dál v přípravách. Lidičky, už máme všechno téměř ready, už jenom pár drobností, které vyladíme a už jenom se těšit na zítřek, takže bude to velký, těšíme se na vás. Čau, je tady den D, je 1.7.11.15, my se momentálně nacházíme na ostrově, kde probíhají poslední přípravy, než ve 12 hodin otevřeme koridory, začneme pouštět lidi a odpálíme společně druhý ročník Kulin festivalu. V tuhle chvíli nám zbývá už jenom zaučit hostesky na vstupu se čtečkama, zbývá nám doladit nějaký poslední detaily na stage, můžeme začít, počasí nám hraje krásně do karet, je krásně teplo a svítí sluníčko, takže nic si nemůžeme přát, máte se na co těšit a buďte u toho s náma. Asi před 20 minutama nám chodí lidi, počasí máme úplně suprový. Můžete pak podívat, tak už se nám to tady pomalu zaplňuje. Bude to dneska mega velký, těším se na to, jsme ready, vidíme se dneska. Jdu zapojit club stage ještě, jsem tam pustil nějaký sedík. Domise, já tě zdravím. Ahoj. Jsi vystupovala na druhém ročníku Kulin festivalu, ty jsi tady vystupoval vlastně už první ročník, jaký z toho máš pocity tenhle rok? Hele, je to o dost lepší jak loni, je to na jiným levelu momentálně a určitě se můžete těšit na další rok teda. Ahoj, já jsem Daniela, a to je jsem Jessica. My máme na Seros interprety a backstage. Padá hvězda, něco přej si, věř mi, budeš ráda. Jak se ti vystupovala na druhém ročníku Kulin Fest? Beze slov. Nesmysl, beze slov, prostě fakt brutální. Brutální. Vidím, jak mizíme v dáli, necháváme svět za náma, jak ležíme na pláži. Jo, bylo to absolutně super, myslím si, že tady asi není nic lepšího široko daleko, tohle to je totální pecka, strašný. Bylo to super, moc jsem si to užil a top organizace, super jako zvuk, super letka a tak, takže jako úplně vyladěný. Ten druhý ročník je zase o něco lepší, o něco posunutější, takže to bylo super. Užíváme si to moc. Tak já se bavím skvěle. Je to jazda, lidi! To je jasný, lidi. Užíváme si to skvěle. Byli úplně na piču, ale... Hele, jsme nadšený, jsme tady poprvé v Kolíně, byl tady skvělý crowd, hrozně hezký areál, strašně dobře zmanéžovaná akce, dobrý zvuk, všechno klaplo, bomba. Já nabírám speed, nejsem tu s ní.